55 minut. Tady začíná trošičku mrholit, my říkáme na triálce, protože se to nic neprášilo. Jinak už budou hodně kolikátí opakovat, takže dneska plánujeme ještě alespoň 2 hodinky, to znamená mezi 18 hodiny. Kam se přesunou vaše oblíbené směrky, zatím nevím, a já jsem tam zprávku vysíla, že až dojedou, já vám tady popadu rád, to za tu prozradím. No samozřejmě budeme sledovat taky další skupiny. Tak to je.
Thank you.
Zařval, držte se, vole, jeden, jo. Jeď! Jeď, kurva! Vole. Když se rozjel, tak si rád na obrát. To ukazuje čas, vole. Já si zastavil. Nebude se stavovat. Jeď! Podpne, víš? No, to je správný. Tak. Podpne. Je on čo? Učitám si potvoro. Thank you.
si lehne. Tady si jít nedělá. Výjící soutěž do poslední vozidel ještě seriáku. Na protože do konce dnešní soutěží nebo do plánovaného konce dnešní soutěží bývá ještě hodina na sobou, tak ještě pošleme tyto dvě skupiny na mezi 8 a 12. Kopičko najdete vzadu hlubu a 12 je tady kouzíček od nás přímo proti nám na stráně, nebo někde v Ha ha ha.